Dobrý večer, vážené a milé dámy, vážení pánové. Já vás velice srdečně vítám na dnešní online talk show na téma bouřlivé dění na světových trzích, co lze očekávat. Dnešním hostem je přední český ekonom, hlavní ekonom BH Securities, pan inženýr Štěpán Křeček. Patří mezi nejcitovanější odborníky dneška. A dnes ho přivítám v našem online křesle a předám mu virtuální mikrofon. Tak mi dovolte jenom pro ty z vás, kteří jste mezi námi poprvé, říct pár slov. Tato talk show je pořádána v rámci aktivit podnikatelské platformy Helas, která se formuje od roku 1997 a v rámci projektu ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů, ale také dvou klubů Helas New Counters Club a dámského klubu Cosmopolitan Executive Helas Ladies Club vytrvalé a dlouhodobě podporuje české podnikatele, podnikatelky, lidem, kteří není jedno, co se děje v České republice, kteří mají chuť něco dělat a mají také chuť o tom hovořit, a to v rámci našich aktivit společenských, odborných, klubových a v současné době i hodně virtuálních, tak se snažíme dát vás dohromady, přinést velkou dávku inspirace a také nových podnětů a nových obchodních příležitostí. Je nás hodně, koordinujeme v současné době asi 11 000 podnikatelů a naším cílem je dát dohromady tuto partu úžasných českých lidí k tomu, aby mohli spolupracovat a pozdvihnout českou ekonomiku tam, kde si přejeme všichni být. Dnešní talk show pořádáme na systému Microsoft 365, systém Teams. A pro ty z vás, kteří byste také chtěli využívat tuto aplikaci, tak vám pošleme kontakt na licenčního partnera společnost DACVAS, se kterým v případě vašeho zájmu toto můžete realizovat. A v současné době tato licence je poskytována společností Microsoft zdarma. Všichni vidím, že máte stlumený mikrofon, také vypnuté kamery, což je dobře, protože budete mít kvalitní poslech a také zaručené své soukromí. Ale je potřeba říct, že tato talk show je nahrávána a také bude zveřejněna. V tuto chvíli mi dovolte, abych představila dnešního významného hosta, pana inženýra Štěpána Křečka, MBA, který pracuje na pozici hlavního ekonoma u licencovaného obchodníka s cennými papíry BHS Securities akciové společnosti, který je členem Burzy cenných papírů Praha. Ve své pozici zodpovídá za tvorbu makroekonomických a tržních analýz. V současné době patří mezi nejcitovanější české ekonomy a vystudoval Národohospodářskou fakultu Vysoké školy ekonomické v Praze, kde vyučuje několik předmětů. Napsal řadu odborných prací, převážně na téma týkající se české a evropské ekonomiky. Tak, doufám, že spojení funguje. Štěpáne, ahoj. Můžeš se připojit. Ahoj, Heleno. Zdravím tě. A zdravím taky všechny naše hosty naší online diskuzi. Tak já tě slyším báječně. Mám doufám, radost. Že už jsem slyšet i vidět. Tak už nejenom, že tě slyším, ale také tě vidím. Výhodou online připojení je to, že můžeme toto realizovat úplně kdekoliv, to znamená nejenom v práci a ve studiu, ale třeba u sebe doma. Dneska je to na pohodu, je 8 hodina večerní, takže všichni si můžou odpočinout, položit své otázky. Milé dámy, vážení pánové, využijte chatu, ptejte se pana Křička na co, o čem přemýšlíte, co vás trápí, kde byste třeba si říkali, kde se můžu zeptat důvěrně, tak tady dneska večer máte příležitost. Štěpáne, ty jsi spolutvůrcem vašeho BHS Express, což je vlastně portál, který každý den komentuje aktuální témata a nové uhly pohledu ze trhu a ekonomiky. Je to tak? Ano, je to tak. Jedná se vlastně o podcast, který lze poslouchat na
všech oblíbených podcastových aplikacích, jako je Spotify, iTunes, Google Podcast, nebo samozřejmě i na webu www.investice.cz, a snažíme se vlastně každý den přinést tu nejzajímavější informaci, která se děje, a okomentovat ji z více úhlu pohledu, tak aby si lidé mohli v tom udělat pořádek, srovnat si přitom své názory. A volíme právě tu formu podcastu, která se nám jeví zajímavá, protože lidi podcast mohou poslouchat, když jedou autem, když jedou na kole, když se jdou zaběhat, zkrátka kdykoliv se jim to hodí. Kdy vznikla tahle ta myšlenka? Jak dlouho to děláte? No, my jsme nejdřív začali dělat takovou naši lajkovou loď, která se jmenuje Offline Štěpána Křečka. Konec konců nedávno se Heleno byla hostem offlineu, takže to je takový náš hlavní podcast. Pamatuju si to důvěrně, bylo to asi 4 dny před vyhlášením staného práva, povídali jsme si, já jsem tehdy měla intuici, řekla jsem, že potřeba říct datum, kdy to bude, protože nikdo nevíme, co bude za měsíc. Myslím si, že to bylo dobré, protože jinak by to nedávalo smysl, ta talk show. Ano, bylo to moc příjemné setkání a konec konců každý, kdo bude chtít, tak si může náš společný podcast poslechnout. To je náš takový hlavní podcast, protože tam si povídám se vzácnými hosty, jako jsi byla ty. A to je ten podcast, kde se snažíme přinášet různá témata přes, řekněme, kulturu podnikání, což jsme probírali společně, ale investiční témata. Rozebírali jsme tam třeba nákup Ferrari, umění, a měli jsme tam třeba paní Zamrazilovou z Národní rozpočtové rady a různé další zajímavé hosty. S tím, že to je podcast, který je nadčasový, ale potom jsme si právě říkali, že by to chtělo doplnit i něčím aktuálním, něčím, co reaguje na to, co se právě odehrává, a proto jsme ještě vytvořili ten druhý podcast BHS Express, který je opravdu expresním podáváním těch aktuálních informací. Já si toho vážím a vážím si toho, že jsi mě pozvala, že jsi také dneska přijal naše pozvání. Já se inspiruju některými příspěvky, které mě v rámci BHS Express opravdu zaujaly. A například koronavirus je obehranou písničkou, skloňuje se ve všech pádech. Myslím si, že v současné době lidé už vytěsňují toto téma, chtějí se zaměřovat na to, co můžou dělat, kam můžou směřovat, co dává smysl, jak se co nejméně nechat ovlivňovat tlakem médií, a možná si kladou různé otázky, jako zda ta opatření byla adekvátní, jak silně nám to poničilo ekonomiku. A jestli vůbec se na tom dá vydělat a co dělat? Jak, vím, že to je komplex otázek, ale ty si s tím určitě poradíš. Povídej. Já jsem vlastně nedávno psal do Hospodářských novin na toto téma a v tom komentáři jsem si vlastně uvědomil, že tak jako dřív, když začínala ta koronavirová krize a média se věnovali každému jednotlivému případu, s kým se potkal, kdo by mohl být potenciálně nakažen, tak on to má určitý vývoj. Potom jsme už nehledali ty konkrétní případy, ale spíše jsme se soustředili na čísla, kolik je nově nakažených. Ale myslím, že už jsme dávno za tady tím, a dneska ty čísla už z té naší mysli vytěsňujeme. Já nevím, jestli naši posluchači, diváci třeba vědí, kolik se dneska nakazilo nových lidí koronavirem, ale řekl bych, že ty čísla už nás nechávají chladnýma a že vlastně jsme zaměřili naše životy a naši pozornost úplně na něco jiného, na tu fázi po koronavirovou. A to si myslím, že je důležité, aby jsme přišli trošku na jiné myšlenky a tu naši pozornost věnovali tomu dalšímu vývoji. A já jsem přesvědčen, konec konců, proto jsem hlavním ekonomem obchodníka s cennými papíry, že každá situace přináší příležitosti
a je samozřejmě dobré se nad tou situací zamyslet a zkusit třeba i zhodnotit ty příležitosti. My jsme na burze viděli obrovské propady, ale co nás mohlo šokovat možná ještě trošku víc, tak po těch obrovských propadech přišly i obrovské růsty. Většinou se říká, že dolů se jede výtahem, ale nahoru se musí po schodech, tak tato krize je na burze jiná v tom, že se jelo dolů výtahem a nahoru se vyjelo výtahem také, a kdo tu situaci správně odhadnul, tak samozřejmě mohl na tom perfektně vydělat. Znamená to, že máme výtah nahoru a dolů za ty dva měsíce za sebou a kdo se nepřidal, tak už má smůlu, anebo jsou stále příležitosti? Já bych řekl, že příležitosti jsou pořád. My jsme třeba zaregistrovali takovou zajímavou věc, že naši investoři, který třeba rok, dva s námi moc nekomunikovali, tak najednou v těch největších propadech se nám ozvali a začali zase obchodovat. Takže byli lidé, kteří jsme mysleli, že třeba už se trhům nevěnují, ale oni to naopak sledovali bedlivě a čekali na příležitost a potom ji správně využili. Ale jsou samozřejmě i lidé, kteří třeba až s odstupem času si uvědomili, že svět nekončí, že svět pojede i po koronavirové krizi dál a začínají nad tím uvažovat, když třeba promarnili nejlepší příležitost vstupu na trh. Ale v takovém případě si myslím, že je důležité uvažovat dlouhodoběji. Nejde o to, aby krátkodobě člověk udělal vysoký zisk, ale spíš, aby si dlouhodobě rozvrhl ta prostředky a měl jistotu, že ať v budoucnu nastane jakýkoliv vývoj, tak on na něj bude připravený a ten vývoj mu v zásadě neuškodí jeho penězům a jeho portfoliu. A to je strašlivě vlastně obtížné navrhnout ideální portfolio na míru každému člověku, protože každý člověk má trošku jiný investiční horizont, trošku jinou averzi k riziku, a sladit všechny aktiva, riziko a další výhledy na individuální požadavky klienta, o to se vlastně snažíme BH Securities a já doufám, že se nám to již 27. rokem daří. Napadá mě takové úsloví, kovářova kobyla chodí bosa, nebo pod svícnem je největší tma. Dnes jsem hovořila s jedním lékařem, který líčil svůj zdravotní problém, na který samozřejmě vůbec nemá čas ho řešit. Jsi ty tím odborníkem, poradcem, nebo jsi také alespoň trochu malým investorem? Já investuji ze dvou důvodů. Jednak tím, že investuji s vlastními penězi, tak něco učí být ve střehu a zajímat se do hloubky o ty jednotlivé aktiva. Takže dělám to vlastně proto, abych sám měl o ty témata hlubší zájem a dokázal si představit, jaké jsou pocity jiných investorů, když získávají peníze nebo když o ně přichází. A potom investuji i proto, že si myslím, že to je opravdu vlastně velmi důležité. My Češi jsme trošku ještě nezískali takový duch kapitalistické morálky a často většina Čechů má pocit, že peníze lze vydělávat pouze prací. A myslím si, že v tomhletom bychom se už měli posunout trochu dál a uvědomit si, že zdroje příjmů mohou být různé a samozřejmě z práce pochází peníze, ale stejně tak mohou pocházet i z kapitálu. A starat se o peníze, které jsme již vydělali, si myslím, že je stejně tak důležité, jako dál pracovat a dál vydělávat nové peníze. A bohužel bych řekl, že v České republice lidé hodně pracují, ale pak už si nedávají pozor, co s vydělanými penězi dělají a často ty peníze spí na běžných a spořících účtech, kde se kvůli inflaci znehodnocují a bohužel
penězi tedy nepracují správně, aby jim ty peníze vydělávaly další peníze. Je to téma, ke kterému se určitě, pokud bude příležitost, ráda vrátím, ale pojďme se vrátit k tomu, co se stalo za ty 2-3 měsíce. Jak moc tedy je poničená ekonomika? Pravděpodobně zažíváme nejhlubší krizi v novodobých dějinách České republiky. Ta krize bude hlavně se odehrávat ve druhém čtvrtletí letošního roku, kdy ještě nemáme data z reálné ekonomiky, ale jenom za první 2 týdny krize, protože vlastně my jsme tu krizi zahájili poslední 2 týdny v březnu, a když bychom se podívali na to první čtvrtletí letošního roku, kdy ta krize byla tady jenom poslední 2 týdny v březnu, tak i tak jsme zaregistrovali propad ekonomiky o 2% v meziročním vyjádření, a tam opravdu byly jenom ty 2 týdny na konci března. A teď, když se podíváme na ten propad ve druhém čtvrtletí, tak samozřejmě bude poznání větší, protože druhé čtvrtletí bylo zasaženo z daleko delší doby než ze 2 týdnů. Takže řekl bych, že ten propad bude výrazný, nic podobného jsme zatím nezažili, ale naštěstí tím, jak se rozvolňují restrikce a ekonomika se vrací do svého chodu, tak by ten propad mohl být relativně krátký a již ve třetím a čtvrtém čtvrtletí letošního roku se situace mohla zlepšit. Každopádně zřejmé, že ten letošní rok bude silně poznamenaný a budeme se pak muset velmi snažit v těch následujících letech, abychom tu současnou ztrátu dohnali. Ty poslední 3 roky jsme my v rámci podnikatelské platformy Helas viděli samozřejmě nárůsty a úspěch, ale zároveň lehké úpění podnikatelů, protože tlaky byly velké v mnoha ohledech. Podnikatelé vnitřně cítili, že se blíží určitá krize. Pak zcela nečekaný Brexit, který ukazoval už na větší drama, a nyní máme tuto situaci. Jak vnímáš vývoj té ekonomiky v posledních 3 let? Bylo to opravdu přehráté? Dalo se to očekávat? A co Brexit? Já si myslím, že jestli měla přijít nějaká krize, tak vlastně dobře, že přišla v roce 2020, tedy po období relativně dlouhého růstu, kdy jsme neřešili žádné vážnější problémy v ekonomice, a když to řeknu tak trošku hloupě, můžeme si teď tu krizi dovolit. Stát opravdu není tak moc zadlužený, aby si nemohl dovolit podpořit ekonomiku, a ta situace se nám řeší líp, než kdybychom například v roce 2018 řešili nějakou velkou krizi a pak v roce 2020 přišel koronavirus. My jsme měli relativně dlouhé období prosperity a potom přišel koronavirus, takže řekl bych, že přišel v relativně dobré době, kdy se nám to všechno bude řešit o něco lépe. Ale to neznamená, že již před tím koronavirem v ekonomice nebyly problémy. Řekl bych, že celá řada zemí v jižní Evropě se zadlužovala velmi výrazně i v době, kdy žádná krize tady nebyla, a vlastně teďka svádí svou neschopnost na ten koronavirus. Nicméně ty problémy tam nezpůsobil jenom ten koronavirus. A to si vlastně myslím, že je problém u celé řady zemí, že ten koronavirus je takový skvělý důvod, proč se mohou ty země vymlouvat, že něco nejde, ale ono to často nejde i z jiných příčin, než jen kvůli koronaviru. A samozřejmě jsme tady řešili téma Brexitu. To je obrovské téma, které trošinku s tím koronavirem se dostalo do pozadí, a my jsme si vlastně nedovedli představit, jak budou narušeny obchodní vztahy, když se zavřou hranice mezi Británií a Evropskou unií. A teď jsme si vlastně na pár týdnů vyzkoušeli, jaké to je
když se zavřou hranice, opravdu můžeme pozorovat, že je to naprosto úžasné a škodí to obchodu, takže bylo by dobré, aby hranice mezi Británií a Evropskou unii byla co nejtenčí, aby bariéry se vytvořily, pokud možno co nejmenší, nebránilo to volnému obchodování, ale z těch současných jednání vyplývá, že spíše jdou někam k nedohodě a hrozí, že skutečně Británie bude od Evropské unie oddělena velkou obchodní bariérou a to může být potenciálně velký problém pro naše obchodníky. Dá se odhadnout v tuto chvíli, anebo je na to příliš brzo, která země z této situace těch posledních několika měsíců vyjde nejhůře a která nejlépe? Kdybychom se to stáhli k tomu Brexitu, pak to ještě stáhnu teda ke koronaviru, tak já někdy slýchávám, že tím, že bude Brexit, že vlastně se třeba Londýnská City přestěhuje do Evropské unie, ono to není tak jednoduché. Evropský komplex infrastruktury, vědomostí lidí, kteří jsou zvyklí žít v Londýně, jsou zvyklí posílat děti do londýnských škol a tak dál. Takže jen tak přestěhovat city nejde. A když si představíme, jak je obrovský Londýn a jak je miniaturní proti tomu Frankfurt, tak je zřejmé, že do Frankfurtu by se londýnská city prostě nevešla. Takže ona ani po Brexitu nebude nějak výrazně migrovat, ta burza z Londýna do Evropy, ale samozřejmě se to bude různě obcházet a řekl bych, že to bude komplikace a možná některé dílčí obchody se do Evropy přesunou, ale city jako taková zůstane samozřejmě v Londýně. No a co se týče toho koronaviru, tak v tuto chvíli vidíme, že to epicentrum různě migruje, začalo to v Číně, pak se to přes Itálii dostalo do Španělska, potom do Spojených států. Teď to epicentrum zřejmě je v Brazílii, takže na tom je vidět, jak se ta situace vyvíjí. A řekl bych, že všechny ty země, které nezvládly tu situaci ve zdravotní oblasti, tak nakonec museli přistoupit k těm nejtvrdším restrikcím, aby dostali tu situaci pod kontrolu a v důsledku těch nejtvrdších restrikcí je pak i nejvíce poškozená jejich ekonomika. Výjimkou možná bude Čína, která to, co jsme zažívali v tom druhém čtvrtletí, oni zažívali o čtvrtletí dříve a podle oficiálních dat by se tamní ekonomika mohla zpamatovat relativně rychle, ale myslím si, že taková Itálie nebo Španělsko to bez pomoci Evropské unie bude zvládat velmi obtížně a uvidíme, jak se s celou situací poradí Amerika. Tam každý týden můžeme pozorovat naprosto děsivé čísla o růstu počtu nezaměstnaných a tady se ukazuje, že některé ty programy na podporu zaměstnanosti v Evropě fungují výrazně lépe než v Americe. A podotýkám, že firmy v Evropě jsou stejně zasažené jako americké firmy. A to, že tady nezaměstnanost roste podstatně pomaleji, je právě dáno těmito programy. A kdyby se zrušily, tak velmi rychle doženeme nezaměstnaností Ameriku, což samozřejmě nikdo nechce. Tady si naznačil několik témat. Prosím pěkně, které ty programy jsou v Evropě a třeba v České republice? Jsou to ty aktuální programy, které vláda navrhla, nebo jsou to i jiné? Já bych řekl, že takový nejdůležitější program bude ten český Kurzarbeit nebo antivirus, který zajistí to, že firmy předtím, než začnou propouštět, se mohly zamyslet a propočítat, jestli se jim to vyplatí a zvláště ty firmy, které budou moci rychle obnovit svou výrobu a odbyt, tak myslím, že díky tomuto programu by nakonec propouštět nemuseli. Problém toho programu je v tom, že se nedodrželo pravidlo, kdo rychle dává, dvakrát dává,
a poměrně dlouho se na ten program čekalo a to samozřejmě zhoršilo vyhlídky toho programu. V tom to bylo o něco lepší program 25, kdy tedy mohli živnostníci a později se ten okruh rozšiřoval čerpat v zásadě okamžitou podporu a také třeba ty živnostníci nemuseli odvádět část sociálního a zdravotního, takže tam to fungovalo o dost lépe. No a teďka už se dostáváme do takové nové fáze programu, kde si začínáme pomalinku všímat, že tu podporu začínají dostávat i firmy, které ji třeba úplně nepotřebují, nebo které by to zvládly i bez oné podpory. A zde bychom měli na lékárenských váhách vážit, jestli je v takovém případě dobré podporu dávat, protože nakonec tu podporu bude muset zaplatit daňový poplatník a není správné, aby daňoví poplatníci někomu dotovali jen tak pro nic za nic podnikání. Takže tady je poměrně tenká linie, kterou bychom neměli překročit. Zmínil jsi se o Číně, Čína, Amerika, výroky Donalda Trumpa. Máme tady, myslíš, ekonomickou válku USA a Čína versus Čína? Ekonomickou válku určitě. Já bych byl v tom hodnocení možná i trošku příkřejší. Řekl bych, že jsme na prahu studené války mezi Spojenými státy a Čínou. A my podobný konflikt z historie již jsme několikrát viděli. V zásadě jde o to, že se schyluje k výměně nejmocnějšího státu světa. Po rozpadu východního bloku bylo zřejmé, že tím nejmocnějším státem světa bude Amerika a dlouhá desetiletí neměla konkurenci, ale teď se Čína výrazně ekonomicky zmohla a najednou je na dohled v Americe a je možné, že při současném tempu čínského růstu Ameriku za pár desetiletí vystřídá v čele velmocí. A kdykoliv jsme v situaci, že odchází bývalá velmoc a je nahrazována nově nastupující velmocí, tak vznikají třenice, které jsou v tuhle chvíli zaplatovány zatím jenom v tom obchodním poli a doufejme, že se nikdy ty třenice nedostanou z pole obchodu i do nějaké vojenské oblasti, ale z historie víme, že takové situace nastávaly a snad jsme už chytřejší a poučíme se z historie. Každopádně my jsme viděli určité příměří v lednu letošního roku mezi Čínou a Amerikou, kdy se Čína zavázala k odběru produktů z Ameriky a to v rozsahu zhruba 200 miliard dolarů během 2 let. A již v tom lednu jsme upozorňovali, že to bude velmi těžké, aby Čína takto vysoký objem zboží navíc z Ameriky dovezla. Mezitím vznikla koronavirová krize, čínská ekonomika je zasažená a už vůbec není schopna takto vysoký objem zboží od Ameriky odebrat. No ale Amerika trvá na tom, aby Čína to zboží odebrala, ona na to nemá peníze a vzniká nový konflikt, na základě kterého pravděpodobně budou opět eskalovat obchodní války. A to nejhorší, co by po koronavirové krizi mohlo přijít, je obchodní válka mezi Čínou a Amerikou, ale bohužel právě k tomu se teďka schyluje. Dá se odhadnout, co by nám to mohlo přinést? Evropská unie jako ekonomicky další velký hráč na poli mezinárodního obchodu bude určitě zatažen do obchodní války. Nakonec se bude muset přiklonit na nějakou stranu, buď americkou nebo čínskou. A je zřejmé, že se taky můžeme stát obětí tohoto sporu, takže třeba Amerika může uvalovat cla na evropské automobily, Čína může třeba dovážet více věcí z Ameriky a přestane dovážet z Evropy. Krátka s těmi obchodními kontrakty můžeme být zasaženi. A již v minulosti se ukázalo,
že na obchodní válce mezi Amerikou a Čínou tratí Německo, což je zvlášť bolestivé pro Českou republiku, protože my se ekonomicky v zásadě chováme jako další spolková země Německa, a když ekonomicky nebude dobře fungovat Německo, tak dobře nebudeme moc fungovat ani my. Takže pro nás je to samozřejmě velmi nepříjemné skrze Německo. My v rámci podnikatelské platformy Helas vlastně připravujeme expertní tým 10-11 odborníků, kteří nám pomohou vlastně nějakým způsobem tvořit tuto výjimečnou komunitu českých podnikatelů, podnikatelek, ať už jsou to exportéři, lídři, ať jsou to ženy, které podnikají, prostě jedna velká skupina podnikatelů. V tom přímém kontaktu spolupracujeme s 11 tisíci firmami a jeden z našich statistiků z Krivček Credit Bureau řekl, že pokud 11 tisíc podnikatelů spolu bude spolupracovat a pomáhat si, tak budeme mít silnější ekonomiku, než má Německo. To mě rozhodně baví a je to pro mě velká motivace. Samozřejmě jsme v centru Evropy, jsme navázaní na ty okolní státy. Jaká by byla tvoje rada pro podnikatele, kteří hledají nové cesty, protože některé budou třeba ještě chvíli zavřené? Tak já myslím, že je určitě dobré, aby podnikatelé mezi sebou navazovali vazby. Já jsem konec konců rád za aktivity Helasu, kdy je spoustu setkání, kde se navazují nová partnerství. My konec konců máme ve HS Private Equity fondu společnost Boko Pardubice Machine a chystáme taky, že bychom chtěli se setkat s výrobci plastů a mohli navázat nějakou spolupráci a věříme, že se nám to i přes agenturu Helas podaří. Já myslím, že je důležité, abychom spolupracovali, protože my nevíme o všem, co ostatní firmy dělají, ale když se navzájem poznáme, tak můžeme zjistit, že spoustu výrobků jiných firm můžeme použít při našem podnikání a obráceně, a takto můžou vznikat nová partnerství, která pomohou ve finále všem. A když tato partnerství budou uzavřena na zdravých základech, takže to bude výhodné pro všechny zúčastněné strany, tak může vzniknout práce a ta naše země dopředu. Já si myslím, že Česká republika má plno velmi šikovných lidí, má tady plno velmi zajímavých projektů a když to dobře vezmeme do rukou, tak Česká republika může být úžasnou zemí ve středu Evropy. Tak to určitě je naše vize a poslání. Já jsem ráda také, že jsi součástí našeho expertního týmu. Štěpáne, řekni mi, VHS máte fond nemovitostní, jedná se o komerční nemovitosti. Téma nemovitosti je určitě sklonované od začátku covidu. Jak se to dotklo vašeho nemovitostního fondu? Jak si stojí komerční nemovitosti? Jaká jsou nová rizika? Jak si stojí privátní nemovitosti? A teď se ukazuje, že řada firem, zmizel si mi z obrazovky, ale snad tak se slyšíme. Tak doufám, že naskočím, ale slyším. A vidím tě v malém okýnku, ve velkém to zmizelo, ale kolegyně to určitě vzdáleně nastaví, to vůbec nevadí. Důležité je tvé slovo. Prosím tě, teď jsem slyšela vlastně v tomto týdnu, že řada firem už vůbec nepočítá, že se gro zaměstnanců vrátí zpátky do kanceláří a že si lidé oblíbili vlastně práci na home officeu, která jim dává větší flexibilitu, větší vlastně jakoby prostor pro jak pro práci, tak ale pro osobní život a tak dále. To znamená, nebudeme mít v Česku příliš mnoho komerčních nemovitostí. Jak to ovlivní trh? Já jsem v tomhle tom stará škola
A myslím si, že zatímco zaměstnancům to velmi vyhovuje, tak zaměstnavatelům to už tolik nevyhovuje. A samozřejmě ty zaměstnanci fungují do určité míry v nějakém módu setrvačnosti a první, druhý, třetí týden home office ještě mají ty návyky z doby, chodívali normálně do kanceláře, takže stávají nějak rozumně, vypraví se v uvozovkách do práce, byť pracují z domova a potom pracují tak, jak byli zvyklí. Ale s tím, jak se méně potkávají se svými kolegy, s tím, jak si nastavují ten domácí režim, tak i trošku pohodlní a po 3-4 týdnech už nepracují na 100%, jako když chodili do kanceláře, ale třeba jenom na 90%. On si toho nikdo moc třeba z začátku nevšimne, ale takhle půjde měsíc za měsícem a třeba po 2-3 letech ty zaměstnavatele zjistí, že ta efektivita je úplně někde jinde, než když se chodilo do kanceláří. Takže já si myslím, že celá řada zaměstnavatelů nakonec stejně bude vyžadovat docházku do kanceláří, když se budou chtít zaměstnanci setkávat s klientama, tak to přece bude těžko dělat doma na gauči, takže reprezentativní kancelářské prostory budou pořád potřeba a o tohleto bych se nebál. A dokonce si dovedu představit i variantu, že nakonec bude potřeba více kancelářských prostor, protože my jsme dlouhou dobu žili v době, kdy byly open spacey, kde jsme nahnali stádo lidí do jedné místnosti a tam přes sebe různě řvali. A jestli se teďka bude víc zohledňovat ta epidemiologická situace, tak možná, že se vrátíme do modelu, kdy každý bude mít svou kancelář a potom samozřejmě to bude prostorově náročnější. Takže v tomhletom smyslu bych se tolik o komerční nemovitosti nebál a konkrétně zkušenost našeho BHS Private, teda BHS Real Estate fondu je taková, že my letos máme více poptávek na pronájem prostor, než jsme měli v loňském roce, paradoxně. Takže nejsme celý trh, ale máme dobré budovy v Praze na metru, kvalitní kancelářský prostor v Ostravě, největší kancelářský komplex a všechny tyto budovy vlastně jsou natolik žádané, že neevidujeme pokles poptávky. Co bych chtěl ale říct, tak kancelářské budovy mohou být v tomto trošku specifické, jiné je to třeba u hotelů. Hotely, které byly založeny na zahraničí turistice teď jako nemovitosti úplně nejvíce operativní samozřejmě nejsou. Může to být také jinakší u pronajímání obchodních center, kdy celá řada smluv a pronájmu bylo děláno na základě toho, kolik do obchodního centra přišlo zákazníků. A když byly centra zavřené, tak i výnosy z pronájmu obchodních center mohly samozřejmě klesnou. Uvidíme, jak to bude u rezidenčních nemovitostí. Tam si myslím, že jestli ceny půjdou dolů, tak jenom mírně a na krátkou dobu. A protože v České republice nemáme příliš rozvinutý akciový trh, tak lidé do určité míry substituují investice do akcí investicemi do nemovitostí. A to jsme konec konců viděli i po té minulé krizi, kdy nakonec lidé, kteří chtějí někam dát peníze, tak si koupí nějakou nemovitost a jestli se to bude opakovat, tak bych předpokládal, že do pár let ceny nemovitostí výrazně vzrostou proti současnosti. Úplně z jiného soudku jiné téma. Absurdní regulace, které nutí obchody, aby měly 85% potravin pouze z domácí produkce, má podporu některých politiků. Velice bristně si to okomentoval, že asi mnoho lidí nemá příliš ekonomického vzdělání a schválením tohoto návrhu zdraží potraviny, sníží se nabídka v obchodech, omezí se svoboda podnikání, obchody si nebudou moci vybírat sortiment podle poptávky svých zákazníků. Jaký na to máš názor a
Jak je to s cenami, které už teď letí nahoru? V tomto ohledu si dokážu být velmi příkrý, protože mě to opravdu zvedlo ze židle, že vůbec v dnešní době může někoho napadnout, že bychom obchodníkům nakazovali, jaký mohou a nemohou mít sortiment. A v případě, že překročí nějaké vycucené číslo z prstu 85%, tak už poruší zákon. Mně přijde takový zákon naprosto nesmyslný. A samozřejmě by to vedlo jenom k tomu, že se omezí konkurence. A když se sníží konkurence, tak to vždycky vede ke zlenivění. A to zlenivění nakonec bude znamenat horší kvalitu potravin a vyšší ceny v obchodech. Když teďka ceny potravin v obchodech výrazně narůstají, konec konců máme nejvyšší inflaci ze všech zemí Evropské unie, a to i kvůli vysokým cenám potravin. A v případě, že takovéhle zákony by prošly, tak ceny potravin opět porostou a se myslím, že vůbec není dobře. A já určitě nejsem jediný, který má rád švýcarskou čokoládu, který má rád jahody v létě, nejenom v létě, ale i v zimě, který zkrátka má rád italskou pančetu a víno ze Španělska. A to všechno by vlastně bylo extrémně omezené, a to si myslím, že není dobře. Já si myslím, že by bylo dobré teď upozornit naše posluchače, že mohou napsat také své otázky, jestli vás napadá cosi, co nebylo třeba zodpovězeno, na co jsme zapomněli, co vás zajímá, jak dotýkáš se často témat, která jsou citlivá, která se nemusí líbit. Máš nějaké reakce, které, jak se říká moderně, v současné době máš nějaké hejty, jak na to reaguješ? Jak se s tím vyrovnáváš? Ano, samozřejmě, tak často komentuju zprávy v těch hlavních zpravodajských relacích, který se kouká milion a půl lidí, a mě to už nepřekvapuje, prostě vím, že to tak je. Někteří lidé si prostě dají tu práci, a když nesouhlasí s tím, co tam říkám, tak mě to druhý den napíšou do e-mailu. A jelikož v takto velkém vzorku lidí, milion a půl, nemůžou mít všichni stejný názor, a dobře, že jsou různé názory, tak vždycky do takového výstupu dostanou pár zpráv, že se mnou nesouhlasí, ale to bych řekl, že vlastně k tomu patří. Já nechci být takový ten člověk, který bude říkat, že v létě bude teplo a v zimě bude zima. Já chci do toho dát názor, nebojím se si ho obhájit, a někdo se mnou prostě souhlasit bude, někdo nebude, takový je život, ale určitě nechci být bez názoru, nechci být tvaroch, do kterého se všechno zabodne a všechno se v něm schová. Já se nepojím říkat své názory a budu je říkat dál. Máš polemiky se svými kolegy ekonomy? Samozřejmě. Ono se někdy říká, že dva ekonomové, tři názory, takže i v tom poli ekonomů máme různé názory. Dokonce mě i třeba někteří kolegové říkají, že jejich manželky se mnou souhlasí nebo nesouhlasí, takže mám nějakou zpětnou vazbu. Ale řekl bych, že spíše pozitivní, protože ono je nakonec důležité si umět názor obhájit a být v něm konzistentní. A to bych řekl, že ty názory, které jsem měl před rokem, před dvouma, pořád držím, a nakonec si lidé zvykli na to, jaké mám názory, a nemůžou ode mě očekávat, že nakonec budu někdy hájit vysoké daně. Ne, já budu vždycky pro nízké daně a stejně tak pro menší zásahy státu do ekonomiky a pro větší svobodu podnikání. Mm-hmm. Ty jsi vystudoval Národohospodářskou fakultu Vysoké školy ekonomické v Praze, kde také vyučuješ některé předměty. Jaké předměty to jsou? Jak se cítíš v roli profesora?
Já nejsem profesor, ale učitel, i když teda moje přítelkyně by chtěla, abych po jejím vzoru šel směrem, řekněme, někam do centruře a tak dál. Ale myslím, že je určitě ona perfektní. Já to dělám jako zálibu, vyučuju rád, jsem rád v kontaktu s mladýma lidma, rád nastávám jejich názory a pozoru, i kam ta mladší generace se ubírá. Já je učím takové, řekl bych, trošku ožehavé předměty, který ten jeden se zaměřuje vlastně na sociální systém v naší zemi a probíráme dominantně důchody a důchodovou reformu, což bych řekl, že je takové obrovské téma, kde studujeme demografii, ty predikce a jak by se museli změnit jednotlivé parametry, aby ten systém fungoval nějakým způsobem, ale probíráme tam právě pak i celou řadu dalších oblastí sociálního systému, jako je třeba nemocenská a co třeba způsobilo zrušení karenční doby. Viděli jsme teďka, že dramaticky narostla nemocnost zaměstnanců, takže přesně před těma to efektem jsme varovali. Nebo jsme řešili třeba problém toho, jak je nastaven náš zdravotní systém, kdy vlastně vůbec se nezohledňuje to, jestli člověk pečuje o své zdraví. Kuřák, člověk s nadváhou, člověk, který zkrátka nestará se, tak platí naprosto stejné odvody jako člověk, který se snaží pečovat o své zdraví, sportuje, jí zdravě. A to mě také přijde trošku nefér, minimálně v tom smyslu, když člověk chodí na všechny preventivní prohlídky, tak potom by podle mě měl platit menší odvody na zdravotnictví, měl by dostat jakýsi bonus. Takže tím se taky zabýváme a v neposlední řadě pak v tom sociálním systému jsou i témata, jako je třeba nastavení minimální mzdy, nebo jako je třeba nastavení různých mateřských a rodičovských dovolení. Otázka na závěr. Kdyby si měl poradit našim posluchačům otázkou, kterou jsem začala a kterou chci také skončit, kam tedy investovat? Já jsem už v té první odpovědi naznačil, že to je hodně individuální záležitost, záleží na investičním prostoru jednotlivých lidí, ale kdybych měl dát takové, řekl bych, obecné typy, které nejsou jako generální, nesedějí na všechny, ale od kterých si aspoň můžeme trošku dát představu, tak myslím si, že určitě je dobré v českých podmínkách investovat do nemovitostí, protože ten trh s nemovitostmi vykazuje za posledních 30 let extrémní míru stability a přitom přináší velmi dobré výnosy. Myslím si, že je také dobré mít trošku investic jakoby vyvázaných ze systému, takže jsou na něm do značné míry nezávislých a to třeba představuje investice do fyzického zlata, které má hodnotu 4000 let, nepochybnitelnou a člověk si ho může kdykoliv strčit do kapsy a jít s ním kamkoliv a tam zase bude mít nepochybnitelnou hodnotu. Myslím si, že je dobré investovat do úspěšných a dynamicky rostoucích českých společností. To už je trošku náročnější styl investování, ale když tomu člověk věnuje čas, tak může dosáhnout o to vyšších výnosů a když tomu ten čas věnovat nechce, tak to jsou private equity fondy. A potom v neposlední řadě, když je někdo zájemce o burzu, vidí se mu, jak se vytváří ceny na burze, má názor na to, jaké firmy jsou perspektivní, jaké nikoli, tak si myslím, že i ten burzovní svět je strašlivě zajímavý a člověka to nutí pořád číst, dozvídat se nové věci, být v obraze a je to vlastně i takový životní styl, který člověka nutí získávat informace a to v dnešní době je také velmi důležité.
Tak to bylo určitě zajímavé, zajímavé doporučení. Mockrát děkujeme. Upřímně napadají mě další otázky, ale možná si uděláme pokračování ve druhém díle. A já moc děkuju za to, že jsi přijal pozvání do talk show Heleny Kohoutové na téma bouřlivá ekonomika v dnešní době. Děkuju ti. Děkuju všem hostům za to, že jste přijali také naše pozvání. Všichni dostanete záznam z dnešního rozhovoru, takže si budete moci poslechnout informace ještě jednou třeba v klidu. A příští týden nás čeká webinář pro ty z vás, kteří zaměstnáváte, máte zaměstnance, řešíte, jak se s tím poprat, jestli budete nebo nebudete muset se s lidmi rozloučit, tak určitě nás čeká webinář o outplacementu, o tom, jak řešit záležitosti kolem zaměstnanců s paní Fialovou a majitelkou společnosti Altro Management, vítězkou ocení českých podnikatelek. A myslím si, že to bude další velmi užitečný webinář a podněty k tomu, jak se postavit čelem současné situaci. Milý Štěpáne, já ti moc krát děkuju, přeju všechno dobré. Já bych chtěl také poděkovat za příjemný večer, který jsme mohli spolu strávit. Chtěl bych poděkovat i divákům, kteří si na nás našli čas a třeba někdy příště se zase rád takhle noci uvidím a uslyším. Děkuju. Hezký večer vám všem. Dobrou noc. Děkuju. Naschledanou.